Čau všichni, vítejte u dnešního videa a dneska to bude další vlog, protože nemám nápady na videa, nebo vlastně jako mám, ale já prostě se asi nedokážu dokopat k tomu natočit, nebo já nevím. Nicméně, za 20 minut mám hodinu, na kterou jsem si vzpomněla před chvilkou. Chtěla jsem spát, ale pak jsem si uvědomila, že mám matiku potom, takže spaní asi ne. No a chtěla jsem vám ukázat nějaký balíčky, který mi přišly, my jsme v pondělí. Mám tady pár věcí, co mi přišlo a neukazovala jsem vám. První mi přišel tady ten řetízek, kde je napsaný Hellboy. Potom mi přišel takhle obal na AirPody. Má takhle dole i takový to na tu díru. Akorát co teda nechápu je, že jakoby ono to má, já to mám, abych měla slazený obal s AirPodama, že tady toto není červený, ale růžový. On to teďka vypadá trošku červeně, ale je to růžový. Potom mi přišly fotky na zeď. No jenže koukejte, jak jsou malý. Prostě je to úplně malinkatý, ale jakože jich tam celkem dost, tak třeba to bude hezký na té zdi. Potom mi přišel piercing fejkovej, protože já jsem tady tenhle ztratila a pak až když jsem se objednala tenhle, tak jsem ho našla a přijde mi takovej větší, vidíte, akorát mi teda padá, protože je hrozně volný, takže mám tady tenhle. A potom mi přišel tady tenhle ten fake collar, nebo jak se tomu říká v češtině, fake límeček. Vypadá to tak, hledáte si to prostě takhle jako pod tričko nebo pod mikinu. Asi jste si všimli, že hodně nosím jakoby košile pod mikinama a takhle. A abych se nemusela oblíkat jakoby celou košili, tak tady mám tady tohle. A je to cool. A ještě jsem to neskoušela, doufám, že mi to nebude velký, ale vypadá to hustě, takže se na to těším. A to je všechno. Takže tak. Já teďka půjdu na zahradu, protože musím jít pozbírat hovínka. A potom půjdu vidět nějaké věci do školy, pokud to stihnu a pak mám tu matiku. Nevím, jestli na ní půjdu, mám pocit, že je možná nepovinná. Ale když nepůjdu na matiku, tak půjdu volat se svojí spolužačkou. Jinak, dneska je strašně hezký a svítí sluníčko, takže půjdu na západ. Já to říkám vždycky, že na ten západ půjdu a pak se na to vykašlu. Ale dneska na něj fakt půjdu, protože jsem na něm byla naposledy ze Sabčou a předtím jsem na něm ani sama nebyla dlouho. No a ještě v tomhle vlogu chci ochutnat Monstra, protože jsem si koupila takovýho toho modrýho, takže ho chci ochutnat. Also vůbec nevím, co budu v tomhle vlogu dělat, protože nemám žádný plány. By the way, předevčírem jsem byla v pondělí v Olomouci. Brala jsem si tyhle boty a už jsou jakoby špinavý. Ono to nejde nikde vidět, ale prostě už mají takhle špinavý ty podrážky. A no, jakoby byl to asi blbej nápad. A taky jsem si šla vytisknout fotky, které jsem si nevytiskla kvůli vládě, protože v DM-ku prostě ten automat jakoby nejde nebo nemůže jít, protože prostě vláda to zakázala. Tím pádem room makeover bude nevím kdy, protože já si ty fotky prostě potřebuju vytisknout. Taky jsem si koupila nějaký beauty blender, který je úplně na hovno a je totálně tvrdý a nedá se s ním nic dělat, takže paráda. Tanda, zhodíš to! Jak můžete vidět, tak moc sněhu tady není, je to takový bídný. Já jsem se namalovala, nežehlala jsem se ani vlasy, prostě to nechám tak, jak jsou, asi si vezmu čepici nebo něco. A jdu na západ slunce teďka, musím mít powerbanku, protože se mi vybil mobil. A jdu úplně pozdě, takže čas jít. Ještě si vezmu čepici, bundu, boty a jdu. Já jakoby nevím, jestli vůbec bude něco vidět, ale doufám, že jo. Protože tam je celkem dost mraku. Mám AirPody v uších, takže doufám, že mě slyšíte. Já jsem jakoby skoro u západu, až na to, že ten západ stojí za starou bačkodu, protože nejde nic vidět.
takže doufám, že se na mě nikdo nedívá, jak koukám na Google a mluvím na něj. Ale prostě reálně prostě tam nic není, takže jakoby asi tady moc dlouho nepobudu, no, protože není úplně moc na co koukat. Ale tak udělala jsem se aspoň procházku, takhle to vypadá. Also nic nevidíte. Já jsem si chtěla sednout, jenže on je tady vše sníh. Jsem si měla vzít skate, abych se mohla sednout na něj. Asi si zajdu pro skate, no a jdu si pro skate, protože si nemám na co sednout. Možná půjdu ke křižovatce, spíš tam je to podle mě lepší než tady. Já už jdu domů, protože je mi brutální zima a prostě a už tam není ani jakoby západ, takže já tady nemůžu jít ani na skejtu, protože tady je úplně hrozná cesta, rozbila bych si tady hubu, takže musím jít pěšo. Teďka je něco okolo 11:30, já jsem se vám hrozně dlouho neozvala. Prostě půjdu za chvilku spát, takže my se uvidíme asi až zítra. Pokud bude ještě něco zajímavého, co budu dělat, tak to natočím, ale pochybuju, takže dobrou noc. Daniel zavedl mezi Řecko světry, co ještě vlastně zbylo v Aténách, proč? Mě právě skončila hodina a my jsme měli za sebe prostě psychologii a paní profesorka se zeptala, že jakou práci nemůžeme dělat, když prostě nemáme vynikající jakoby zrak. A já jsem samozřejmě věděla, protože já jsem se vždycky chtěla podívat do vesmíru a tak je úplně, že astronaut. A ona úplně se zatvářela jako, že jo, okay. A je úplně, ne. Ale jakože mám pravdu, jo. A hrozně mi to sere, protože, ale jako mě ani nejde fyzika a matika, takže bych stejně to asi jako nemohla dělat. Prostě bych se chtěla podívat do vesmíru a nemusím být jako nutně astronaut, prostě bych tam chtěla. A tak. Takže jsem se s váma chtěla o to podělit. A já si jdu teďka dopsat zápis a pak se půjdu najíst. Rozhodla jsem se, že předtím, než půjdu dělat školu, tak půjdu ochutnat ten monster. Vypadá takhle, je ten Mango Loco. Pod tím minulým videem, kde jsem ho ochutnávala, myslím, že to bylo předminulý, tak jsem měla tady tenhle ten bílej, který byl hnusný. A psali jste mi, že váš oblíbený je tady tenhle ten, nebo pár lidí to tam psalo a pak hodně teda ten fialový, ale ten jsem nesehnala. Takže jsem si vzala tenhle a jsem na to hrozně zvědavá, protože Eliška mi říkala, že tady tenhle ten je dobrý. Jdu to zkusit. Voní to celkem hezky. Tenhle je celkem dobrý. Hodně mi to připomíná nějaký juice. Prostě mangovo a ananasový. Takže je to dobrý. Já mám mega ráda mango, takže tenhle je fakt dobrý. To si nemůžu jako asi stěžovat. Ale ten bílej byl teda fakt jako hnusný. Měl takovou divnou chuť, ale tenhle prostě je jak prostě nějaký juice mangovej nebo ananasovej, takže tak. Právě bude 10:30 a já se jdu objednat oblečení, asi za 800, protože nemám oblečení, víte, nechám si prdel, mám plný šatník, už se mi tam nic nevleze, ale ona ta skříň je fakt malá, jo? A prostě máme přijít asi 10 kusů oblečení, vůbec nevím, kam jdem. Ale neřeším to. Mám šopeu.
zvolte způsob platby. Proč tady není Apple Pay, panebože? Oni tady mají Google Pay, ale nemají tady prostě Apple Pay. Halo? Halo? You okay? You alright? Nechápu. Při tím vlogu bude hol. Já jsem se chtěla jít umýt vlasy, ale kdo by si šla teď o půl jedenácti umýt vlasy, tak mě rodiče asi zabijou. Takže... Já nevím, já jdu spát. Jo, jinak. Já už jsem vypila ten Monster. A stejně tak jako minule mě z toho bolilo břicho. Takže... Už to asi nebudu pít, protože mi z toho vždycky blbě. Opičko, víte, že bych stávala, co? Vůbec. Ježišmarja. Já jsem se byla na oběd, a předtím jsem se ještě umývala vlasy, takže proto vypadají tak, jak vypadají a prostě mám mokrý a musím se pak vyfénovat a vyžadlet. Ale přišly mi dva balíčky z AliExpressu, takže jsem vám je chtěla ukázat a do toho rozdělat, ještě si musím vzít nůžky. Takže tady by měl být piercing. Vypadá takhle. Já jsem hrozně zvědavá, jak to na mě bude vypadat, protože to vypadá celkem jako takový to pravý septum, takže je to teda celkem velký. Mě to vyzkouším a celkem se toho bojím, ale... Come the fuck? Ok, tak to jsem nečekala. Takhle to vypadá. A je to strašně velký. Vypadám jak clown. A to by měla být ponožky. Ty jsou hezký. Klasicky ponožky s duhou, protože žádný ještě nemám a chtěla jsem nějaký. Vypadají takhle. Jsou takovýhle bílý a mají tady prostě takhle proužky. A vypadají strašně hezky. A přemýšlela jsem, že možná natočím asi AliExpress haul, až mi přijou ostatní věci, co mám objednaný, protože toho je celkem hodně. Tak jsem si říkala, že bych tam mohla udělat prostě nějaký haul a tak. Takže mi napište do komentářů, jestli byste to chtěli. Čauk, já už jsem ozývám tady z domu, protože už jsme přijeli asi před hodinou, ale já jsem přijela a šla jsem hnedka volat s Eliškou, protože mi zavolala a teďka k nám přišla návštěva, takže půjdu teďka za nima a dneska už vám asi nic moc nenatočím. Jinak jsem vám chtěla ukázat svůj fit. Teďka jsem tady jakoby utírala vodu, protože jsem to vylila, takže jsem to tady jakoby utírala, tak pohoda, víte jak. Mám takhle cargo pants a měla jsem pásek, jenže ten jsem si sundala, protože mě sral. A pak mám normálně žerolák a takhle mám flanelku. A to je můj outfit. Tak si mějte, báčko. Opět jsem zapomněla natočit konec, takže vám ho natáčím teďka. Tohle je teda celý video, doufám, že se vám video líbilo, budu strašně moc ráda za like. A samozřejmě taky komentář, už to snad všichni znáte. A nezapomeňte i na odběr, protože se blížíme k 20 000 odběratelů. Taky si můžete koupit můj merch, na který máte odkaz dole v popisku a moc mě tím podpoříte. Tenhle vlog nebyl úplně nějak jako, že by se něco extra dělo, spíš to bylo, mně to přišlo jako takový povídací video, ale tak jako by se nám to nevadilo. A tak, takže doufám, že jste se video užili, mějte se krásně a ahoj.